Takže vážení přátelé, máme tady další zážitek. Jsme na trolí cestě u Suprový řeky. To bude další lososí řeka. Vypadá to nadějně. Krásný peřeje. Hory okolo nás, plný sněhu ještě. Odkud stejká voda. Suprový, ale lososy tu žádný nevidím. No, jestli tam jsou, tak jsou někde schovaný. No. Tak nevím, jestli to půjdu zkusit. Tak jo, mějte se.